této louce u příležitosti oslav 120. výročí sboru dobrovolných hasičů zde v Trojovicích. Na úvod bych zde chtěl přivítat a poprosit velitele místního sboru dobrovolných hasičů Trojovice o pár slov na úvod Pavla Kopeckého. Dobrý den, sestry a bratři hasiči, vážení pane starosto obce Trojovice, vážení hosté. Je to již 120 let, co se poprvé místní občané sešli a založili místní sbor dobrovolných hasičů. Psal jsem měsíc květen roku 1892, kdy byla zakoupena koňská hasičská stříkačka R.A. Smekal z Prahy Smíchov a další propriety hasičské. Činnost však sbor zahájil až 8 měsíců později, a to 25. prosince 1892. Počáteční členská základna čítala 21 členů. Hasičský sbor se za svou historii účastnil mnoha požárů, oslav, hasičských soutěží a brigád. Prvním prověřením připravenosti sboru byl požár mlýna v Přestavkách roku 1894. V roce 1923 byl ve svých 21 letech jmenován František Šťovíček mladším českým hasičem za čin vytažení hasičské stříkačky z plamenů hořící stodoly, čímž ji zachránil. V roku 1934 sbor zakoupil motorovou hasičskou stříkačku od firmy R.A. Smekal z Vlachniany, kterou můžete zde vidět vystavenou. Od těchto dnů již uplynulo mnoho let činnosti místního sboru dobrovolných hasičů. V posledních letech příroda stále prověřuje připravenost místních hasičů. V roce 2010 se rozvodnila řeka Ležák a zaplavila 4 domy. Jednotka stavila protipovodňové záterasy, prováděla evakuaci hospodářských zvířat, odčerpávání vody ze sklepních prostor a čištění kontaminovaných studní odpovodně. Od loňského roku probíhá rekonstrukce hasičské zbrojnice a to něco málo z historie a současnosti našeho hasičského sboru Trojovicích. Vážení občané, vážení přátelé obce Trojovice, dovolte mi, abych vás srdečně pozdravil a přivítal při příležitosti oslav 120. výročí založení dobrovolného sboru hasičů Trojovice. Vítám také zde přítomné hasiče, kteří si pro nás připravili pestrý program a zde slučují důstojný průběh dnešních oslav. Zároveň je mou povinností, abych poděkoval všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli na uspořádání této akce. Také bych rád poděkoval okolním hasičům, hasičským sborům za účast a podporu dnešní akce. Místnímu sboru za provedení stavebních úprav vnější hasičské zbrojnice a celoroční starost obrany obcí. Přeji hezké prožití celého odpoledne a příjemnou zábavu. Děkuji. Dobrý den, dámy, pánové, hradci, hasiči. Chtěl bych vám taky popřát tomu vašemu 120. výročí. Jo, všechno jako, všechno nej. A jménem okresního výboru vám vlastně poděkovat za vaši vykonanou práci, kterou děláte a kterou vlastně už vaši předkové vybudovali tady a... Dovolte mi, abych vás pozdravil. A já ze své pozice můžu jenom konstatovat, protože nějaký rok už u těch hasičů jsem a velitele okrsku vykonávám už skoro 15 let a pamatuju tenhle sbor, že byl velice, velice takový chudej na tu činnost. A když vidím těch posledních 3-5 let, jak se nám ten sbor tady dal krásně dohromady, teď jste měli možnost při té cestě průvodem vidět, jak mají krásně opravenou zbrojnici, je vidět, že tady teda funguje i perfektně spolupráce s obcí, takže mě nezbývá nic jiného, než jim teda poděkovat za tu dosavadní vykonanou práci a doufám, že teda v tom budou pokračovat.